Měl jsem velkou radost, že jsem Davidovi mohl pomoci, ale na druhé straně to pro mě byl hodně zvláštní pocit, protože já se vždy držím zásady chyť a pust. Musel jsem se ptát sám sebe, stojí to za to dát tu rybu Davidovi? Byl to můj úkol, tak jsem to nakonec udělal a pevně doufám, že mu to pomůže. Mám pro tebe tu rybu, příteli. Je to kus. Pevně doufám, že ti poskytne spoustu informací. Jo, to přesně potřebujeme. Ta je ale pěkná. Jsem připraven. Je to úplně první velký okoun nilský, kterého pitváš? Tenhle je určitě největší, kterého jsem tady viděl. Když někdo sní takovéto parazitické hlístice, mohou se u něj projevit bolesti břicha, průjmy a zvracení. David doufá, že zprávy o okounech napadených parazity nejsou pravdivé. Chceme je najít a zjistit, jací parazité to přesně jsou. Chceme odhalit, odkud se tu vzali, proč jsou jen ve velkých rybách a ne v malých, a také, jestli jsou pro člověka nebezpeční nebo ne. Teď otevírám žaludek, který je naneštěstí prázdný. Něco takového vidím poprvé v životě. Je to tak, je prázdný. Pojďme na svaly. Podíváme se, jestli tam nejsou nějaké hlístice. Zatím nic, vidíte? Je to kvalitní maso, se kterým by byl spokojený každý zákazník. V tomhle nic není. Hezké maso. Dobrota. Tak vidíš, ta ryba byla zdravá. Tento exemplář poskytl důležitý důkaz podporující tvrzení, že okouni nilští z jezera Turkana parazity nakaženi nejsou a že je bezpečné je jíst i vyvážet. David ještě odebírá vzorek tkáně, který podrobí genetickému rozboru. Získané údaje mu pomohou určit, jak různorodý genofond má zdejší populace. Jsem rád, že jsem Davidovi pomohl a chci chytit ještě jednoho velkého okouna, kterého pak budu moci pustit. Je 6 hodin ráno 7. dne 12-denní expedice. Jakub pomohl Davidovi získat jedince k výzkumu a teď už může pokračovat v plnění vlastního přání. Rád by chytil co největšího okouna nilského, ale vítr zesiluje a už tak nesnesitelné počasí je ještě horší. Všechno lítá. Řekl bych, že tohle místo vůbec není pro lidi. Je to tu opravdu nepříjemné. Skupina balí tábor a přesouvá se jinam. Jakub by rád získal více informací o svém obrovitém sokovi, proto se rozhodl navštívit El Molo, jeden z nejmenších afrických kmenů. Jeho členové už stovky let loví hrochy, kteří v jezeře Turkana žijí. Těchto tvorů však ubývá a El Molové tak musí chytat ryby, aby přežili. Ahoj. Těší mě, jmenuju se Jakub. Já jsem číslo 2. Číslo 2? Ahoj, těší mě. Měl bych prosbu. Mohl bych s tebou jít na ryby? Ano. Chtěl bych vidět, jak to děláte tradičním způsobem. Kdy vyrážíš? Za chvíli. Jedu na ryby s číslem 2. Jmenuje se tak, protože se v rodině narodil jako druhé dítě. Těším se, až se k němu připojím a uvidím, jaké používá tradiční rybářské techniky. Občas se tak člověk i něco přiučí. Všichni tu loví ryby stejným způsobem. Používají sítě a kmeny stromů svázané k sobě. Večer spustí sítě do vody, ráno je vytáhnou a mají naloveno. Po rozbřesku se Jakub vrací na místo s domorodými rybáři vytáhnout sítě. Ulovili hodně ryb. Určitě mají radost. Pro dnešek mají dost jídla pro všechny. Jejich úlovek se skládá z mnoha drobných rybek. To se dalo očekávat. Tato tradiční rybářská technika se k lovu velkých okounů nilských nehodí. Číslo 2, moc ti děkuju, byl to krásný zážitek, díky. Prosím. Tvoje ryba. Tyhle ryby tlamovce vykuchají a nechají je vysušit na slunci. Je to jeden z mála způsobů, jak je uchovávat do zásoby.
Ve vesnici číslo 2 seznamuje Jakuba s kmenovým stařešinou Aizejou, který se setkal s největšími predátory jezera Turkana tváří v tvář. Bojí se krokodýlů? Ano. To je od krokodýla? Jo, byl to krokodýl. To jsou tedy jizvy po zubech krokodýla. Jakub by se rád dozvěděl, co Aizeja ví o zdejších okounech nilských. V Sibiloji jednoho ulovil. Hodně velkého. Kolik asi vážil? 250 kilo. 250 kilo? A myslí si, že tady pořád ještě jsou takový obři? Hodně velcí. Rozhovor s Aizejou Jakuba povzbudil. Rozhodl se, že ohromného okouna bude hledat v Sibiloji. Tak jo, pánové, pospěšte si, je tu opravdu vedro. Devátý den. Je brzy ráno a posádka lodi se při balení potýká s 38-stupňovým horkem. Národní park Sibiloj leží na severovýchodním břehu jezera Turkana. Historka stařešiny kmene El Molo o čtvrttunovém okounovi je určitě poněkud přibarvená, ale Jakub si je jistý, že není vymyšlená úplně. Jeden člen kmene El Molo v Národním parku Sibiloj před 30 lety kopím zabil obřího okouna nilského. A to je vlastně důvod, proč tam jedu. Třeba se mi podaří najít a chytit dalšího takového. Veškeré zásoby musí skupina převést terénním autem. Loď za nimi do Sibiloj přijede později. Barely s vodou musíme před cestou pořádně přivázat, ty potřebujeme nejvíc. Kdybychom o ně přišli, mohli bychom mít vážné problémy. Abyste se dostali do Sibiloji, musíte překonat víc než 150 kilometrů pustiny. Cesta zabere celý den. Ještě 8 hodin? Ano. Dobře. Abu, něco tady teče. Podívej. To není dobré. Po cestě do Národního parku se výprava dostane do potíží. Uniká palivo. Jo, je to nafta. Teče z nádrže dost silným proudem. Hrozí, že by tu mohli uváznout. Vůbec mě to nepřekvapuje, ty cesty jsou opravdu hrozné. Máme jediné štěstí, že Abu je velmi dobrý automechanik. Snad to dokáže spravit. Jinak zůstaneme uprostřed pustiny a hned tak se odtud nedostaneme. Tady nikdy nevíte, možná by nás tu někdo našel až za několik dní. K provizornímu vyřešení problému stačila Abuovi trubková svorka a kousek lepicí pásky. Bude to fungovat? Jasně. Palivo teď z nádrže putuje do motoru vnitřkem auta. Musím říct, že to je největší freestyle, jaký jsem kdy v životě viděl. Seš úplný blázen, víš to? Ale naštěstí to vypadá, že to funguje. Popojedem. Rychlá oprava se povedla. Skupina se přesto musí vrátit do Loyangalany a nechat auto opravit. Jakub se už nemůže dočkat, až zase nahodí, a tak vyráží na sever do Sibiloj lodí. Cesta trvá přes 3 hodiny. Dovod Národního parku přijíždí v pozdním odpoledni a pokračuje v hledání obřího okouna nilského. Tyto ryby se při lovu orientují zrakem, proto používám barevné woblery. Tenhle je přímo perfektní, tak ho vyzkoušíme.
Skalnaté ostrůvky i skály pod vodou jsou vždycky nejlepší místa, hlavně v době mezi 9 a 11 ráno, kdy okouni loví. Pak je to také dobré od 3 hodin odpoledne. Je tam! Říkal jsem, že je to dobré místo. Ta ryba tam několik sekund byla, ale najednou zmizela. Páni, to muselo být něco opravdu velkého. Úplně to ten trojháček zničilo. To je neuvěřitelné. Vůbec jsem tu rybu nedokázal zastavit. Pořád se třesu. To, co se stalo teď, je naprosto neuvěřitelné. Ten trojháček je testovaný na 75 kilo a ta ryba ho takhle ohnula. Úplně ho zničila. To byla ryba, za kterou jsem na jezero Turkana přijel. Ale nedokázal jsem ji zastavit, byla moc silná. Musela být vážně obrovská. Je to škoda. A není to poslední špatná zpráva. Po příjezdu na břeh jezera v Sipiloji se Jakub spojil s Davidem vysílačkou a ptal se na auto se zásobami. Takže auto ještě není spravené. Dokud nepřijede, budou si muset vystačit s málem. Tak to je kuchyňka v domečku pro keňské ochránce přírody. A tohle je vše, co teď máme. Banány budou zítra k snídani. Dneska povečeříme špagety a hovězí ve slaném nálevu. Kvůli nedostatku jídla musel Jakub zkrátit expedici z 12 na 10 dní. Nachycení pořádného okouna nilského má tedy už jen jeden den. Můžeme vyrazit? Je 10 hodin ráno 10. dne. Díky, Josefete. Čas běží. Jakub se připravuje na svůj poslední pokus. Musím si dobře zkontrolovat veškeré vybavení a pořádně uvázat uzly. Jinak by mi mohla pláchnout i další velká ryba. Nejdřív zkusíme ten malý ostrov tady. Je tu docela mělko, mezi 3 až 7 metry. To je moc dobré místo. Pak můžeme zkusit ten velký ostrov. Je kolem 10:30, už nemáme moc času, ale ještě to budeme zkoušet. Poprvé projeď těsně kolem toho ostrova. A trochu rychleji. Chce to rychlost 6 až 8 kilometrů za hodinu. Já ti řeknu. Když velcí okouni loví, vyplouvají z hlubokých vod do mělčích. V mělké vodě je pro ně mnohem jednodušší lovit než v hluboké. To je okoun nilský. A je to velká ryba. Velká. Jo, pořád tam je. Je tam a je hodně velká. Vlasec se velice rychle odvíjí a Jakub doufá, že rybu dokáže alespoň zpomalit, než bude pozdě. Pořád jede, pořád. Ale bojím se. A už přetrhla vlasec. Přetrhla vlasec. To byla ale ryba. Vůbec jsem s ní nehnul. Když váží 60 nebo 70 kilogramů, tak ji zastavíte. Ale takový kus ani omylem. Přetrhnul vlasec. Jsou 3 hodiny odpoledne Jakubova posledního dne, kdy může chytit obřího okouna nilského. Kvůli špatnému počasí však s rybařením musí přestat.
Na vodě jsou velké vlny a fouká silný vítr. Kapitán Peter odmítá nasednout do lodi. Když začne foukat vítr, je to tu hodně nebezpečné. Jakuba to netěší, ale nezbývá, než sedět a čekat. Chytat ryby v těchto podmínkách není problém. Pokud uřídíte loď, jde to. Není to žádný problém. Po dvou hodinách na břehu vyráží posádka k poslednímu pokusu. Jakub má radost, že si ještě několik hodin užije. Za normálních podmínek trvá taková cesta 15 minut, ale bez přestání vanoucí silný protivítr loď hodně zpomalil. Ploužila se téměř hodinu. Konečně jsou na místě. Jakub si připravil návnadu a nahodil na otevřené vodě. A pak přišel záběr. Je tam! Pane bože, to je obr! Pomalu, jeď pomalu! Každý záběr okouna Nilského je úžasný, ale tenhle byl neuvěřitelný. Vůbec jsem tu rybu nedokázal zastavit. Dej to pryč! Chlapi, dejte všechno pryč! Vítr zdolávání komplikuje. Neustále loď posouvá. Musíme jet! Jeď! Josephet vede loď tak, aby plula stejně rychle jako ryba. Snažím se k ní dostat co nejblíž, ale je to těžké. Buď s tím motorem opatrný, Josephete, ano? Je to velký kus. Okoun z ničeho nic zajíždí pod loď. Jeď velmi pomalu. Hodně pomalu. Kdyby se vlasec dostal k lodním šroubům, Jakub by mohl o svůj drahocenný úlovek přijít. Stačil by jediný dotek a poslední šance na pořádný úlovek by byla tata. Teď s tím motorem musíme být hodně opatrní, chlapi. Dobře? Josephete, zastav motor a já se pokusím přemdat prut na druhou stranu, ano? Jdu na druhou stranu, fajn? Tak jo. Tahle ryba je vážně těžká. Je to velká ryba. Ohromný okoun se opět rozjíždí. Tentokrát do hloubky. Jakub dělá, co může, aby ho udržel. Vůbec netuším, jak velká ta ryba je, ale je těžká jako kámen. Nemůžu ji zvednout ode dna. Sportovní rybář Jakub Wagner zápolí s obrovitým okounem Nilským. Ostatní posádka se mezitím snaží udržet loď na vodě. Rád bych tu rybu dostal na hladinu, ale má neuvěřitelnou sílu. Ježíš, to je obr. To je velká ryba. Páni! Wow! Podrž prut, buď opatrný, je hrozně silná. Pokusím se chytit vlasec. Vytáhnout ohromnou rybu na houpající se loď je velice náročné. Jakubův úspěch závisí na ostatních členech posádky, kteří však nemají s velkými rybami žádné zkušenosti. Teď musíme zase nahodit motor. Jde? Navíň trochu vlasce. Buď opatrný. Dobře. Raz, dva, tři! To je pořádný okoun Nilský. Není zas tak velký, jak jsem čekal. V tom proudu to s ním bylo opravdu těžké. Ale pořád je to krásný exemplář kolem 60 kg. Moc pěkná ryba. Nyní je však v bezprostředním ohrožení života.
Dostala se na hladinu příliš rychle a její vzduchový měchýř, orgán, který rybám umožňuje volně se vznášet v různých hloubkách, se hodně nafoukl. Bez pomoci se nebude moci potopit a nepřežije. Musíme zajet někam blízko ke břehu a najít místo, kde to bude o trochu míň foukat. To je ale macek. Je to pěkně velká ryba. Její vzduchový měchýř se však nafoukl. Je jako balón a nemůže se potopit. Plácala by se na hladině, ale pod ní by se nedostala. Musíme vzít jehlu, udělat jí do vzduchového měchýře malou dírku a vzduch upustit. Pokud se to však neudělá správně, může to způsobit ještě více škody. Hrozí propíchnutí nějakého životně důležitého orgánu. Ale Jakub zná anatomii ryb dokonale a jeho ruce jdou najisto. Můžeš ji otočit břichem vzhůru? Je k tomu potřeba malá jehla. Taková to. Jinak to rybu může zabít. S malou jehlou je to v pohodě. Vidíš tohle místo? Jo. Hodně opatrně ho tam tou jehlou píchneš. Vidíš ty bublinky? Ano, vidím. To je vzduch z měchýře. Musíme ho upustit a pak už bez problémů přežije. Podrž tu jehlu. Tu rybu zase otoč a teď musíme chvíli počkat. Kousla tě, jo? To je dobré znamení, už se jí dělá lépe. Ta hřbetní ploutev je vážně úžasná, je to typický znak okouna Nilského. Můžeme napočítat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 opravdu tvrdých paprsků, které jsou ostré jako jehly. Podívejte se na tu tlamu. Je neuvěřitelně velká, vidíte? Ocasní ploutev má větší než já hlavu. Proto dokážou tak rychle vystartovat, proto jsou tak úspěšní lovci. Už je mu mnohem líp, můžeme ho pustit. Ale než to uděláme, chci ho změřit. Dobře. Podržíš to? Měří 142 cm. Moc pěkná ryba. Skoro metr a půl. Pojďme ještě změřit obvod trupu. Je to 97 cm. A jdeme ho pustit. Pojďme do hlubší vody, uděláme to tam. Byla to překrásná expedice, i když tady hodně foukalo. Mám velkou radost, že jsem mohl pomoci Davidovi s jeho výzkumným projektem. A teď mám ještě větší radost, že se mi podařilo chytit dalšího obřího okouna Nilského a mohl jsem ho pustit zpátky do vody. Díky a uvidíme se příště. České znění připravili Michal Vujáš, Jakub Hejdánek, Tomáš Borůvka, Simona Prasková, Lenka Urbanová, Evžen Kůz, Dušan Jurčík, Ladislav Kvísl, Miloš Kostner, Daniel Macho, Pavel Fuchs a Tomáš Jančařík. Vyrobila Česká televize 2014.